I will try to keep this a bit short because we will translate Thomas, because my Czech language is very poor. Já se budu snažit, aby se snažit, aby řeč byla krátká, aby jste měli překládat, takže angličtina je tady asi slabá. My name is Jan Rasmus. I'm Danish of origin, and I will be here today to represent the main group together with my colleague Mr. Haji, who's here on the first row. He is the sales manager, so if anyone wants to buy something, he's the man. Jan Rasmussen je Dán, Černám z Dánska. Je to ředitel divize Mladé Nordy, který je to zároveň. Jsme nejvyšší představitel společnosti Levy. A zároveň je vám chtěl představit i Andreje Adriana, který je ředitelem prodeje pro mimo jiný pro Českou republiku. I have been working almost 11 years for Levy and started in the Scandinavian Nordic countries. And now it has expanded a bit also to what we call the East. So we cover in principle my working areas from Iceland to Romania. Levy pracuje už 11 let. Začínal jsem u nás v Dánsku. Trošku se mi rozšířil pole působnosti a v dnešní době mám na starosti země od Islandu až po Rumunsku. We are very happy to see so many of you here today, because you're loyal customers of Levy. You are actually the most important one for our success in the chain. Jsem vyjádřit poděkování